Sunset v letošním roce podpořil dobrou věc. Před Klimkovickým zámkem se tradičně uskutečnily slavnosti vína a burčáku. A měsíc říjen patří knihám. V městské knihovně Klimkovice proběhl týden knihoven. Zdravím vás z Klimkovic a vítám u aktuálního zpravodajství. Dobrý den. Svaz knihovníků a informačních pracovníků pořádá takzvaný týden knihoven každoročně. Je to týden, kdy knihovny se prezentují, co vlastně dělají, pořádají různé besedy, pořádají různá setkání se spisovateli pro děti. Některé knihovny pořádají i cestovatelské besedy pro dospělé návštěvníky knihoven. Je to prostě taková prezentace knihovny, kdy ještě spousta lidí váhá, proč se nestali ještě čtenáři a proč by do té knihovny měli začít chodit a stát se registrovaným čtenářem. A také my v Klimkovicích jsme připravili hlavně pro žáky základní školy v Klimkovicích edukační programy a dnes jsme připravili program, který se jmenuje Tisky, pamflety a letáky. Je to originální pořad pro vedení studia bez kliky. Toto studio už tady pro naše děti z Klimkovic programy připravoval několikrát a vždycky se velmi líbily, tak jsme je pozvali znovu. A protože letos, vlastně zhruba za měsíc, bude výročí sametové revoluce, tak se nám tento pořad o letácích a samizdatu a různých tajných tiscích bude velmi hodit. Žáci se formou zábavné besedy dozvěděli historická fakta i jiné zajímavosti. Roman Prokeš vedl přednášku ve vtipném duchu. Dnes jsme přijeli s kolegou do Klimkovic s takovým zajímavým programem, který se jmenuje Leták, pamflet, samizdat. Blíží se nám 17. listopad, takže jsme chtěli trošku připomenout ty naše... Pro mě jsou to nedávné dějiny, ovšem pro žáky základní školy už je to dávná historie. Takže jsme se snažili takovouhle formou připomenout tady ty naše nedávné dějiny. No. My se nevěnujeme jenom tomu samizdatu, jakým způsobem si mohli dříve vydávat tiskoviny, dá se říct, pokoutně, jakým způsobem mohly vycházet některé edice, třeba knížek v nějaké nesvobodě, ale neznamená to, že se věnujeme jenom tomu komunistickému nebo té době třeba studené války a tak podobně, ale snažíme se popsat tu historii vydávání různých tiskovin, které byly třeba vždycky té vládnoucí garnituře nějak nepříjemné. Snažíme se to popsat někde od Martina Lutera až přes 19. století odpor vůči třeba Rakousku nebo Rakousku-Uhersku, až končíme tedy tou nedávnou historií. Čili nezaměřujeme se jenom na jedno téma, ale snažíme se to nějak vzít v nějakém kontextu, aniž bychom zabředali do nějaké hluboké politiky, to v žádném případě. Snažíme se to brát tou tiskařskou formou, tím řemeslem, jak to probíhalo, jaký byl třeba odpor za druhé světové války a tak podobně. Já si myslím, že se klidně můžou zapojit i malé děti. Ty to můžou vidět jako prostě tiskařskou dílnu, nějakou jednoduchou tiskařskou dílnu. Zase na druhou stranu, budeme se chtít bavit odborně, můžou přijít gymnazisti, není s tím žádný problém. Bude chtít někdo zaspomínat, no tak přijdou klidně důchodci, seniori a můžeme si zase popovídat s nimi. Pokaždé to bude jiné, ale všechna ta témata, ty naše rozpravy, přednášky, spojuje jedna věc a to je vlastně tiskařské řemeslo. Tento dnešní program je připraven pro žáky 8. ročníků, protože je to takový věk, kdy nejsou už to děti, nejsou ještě úplně dospěláci, ale už si uvědomují a samozřejmě ze školy a z dějepisu už vědí o tom, co se před x lety stalo. Jak jsem řekla, tisky, letáky, pamflety, ideální. Vážené dámy a vážení pánové, já vás vítám všechny na již čtvrtém ročníku Sunsetu, čili západu slunce nad Klimkovicemi.
Je mi velkou ctí přivítat zde přítomné zastupitele a radní a doufám, že se dostaví i pan starosta, který má nemalý podíl na tom, že vůbec se tento ročník v tomto čase mohl uskutečnit. My jsme úplně všichni zasaženi tím, co se dělo ten minulý týden. Když se podíváte na dnešní krásnou modrou oblohu, teplo a tak dále, nechce se uvěřit, co všechno museli někteří lidé zakusit, vytrpět. Určitě jsme pojali tento koncert tak, aby přispěl na naše postižené klimkovické občany, kterým se voda přehnala domovem a oni museli své domovy opustit. Bylo jich asi 12 či 10 domácností. Takže s čistou duší a s jasnou myslí jsme poprosili pana starostu, jestli by nás podpořil, a pan starosta to udělal. Takže tento ročník se může uskutečnit a určitě jste si tady všimli té průhledné pokladničky, která je zapečetěná, do které můžete přinést své příspěvky, a soubor Generace to udělal jako jeden z prvních a vy všichni jste pojali tento náš úmysl ryze lidsky a čistě. Já bych chtěla, jestli by mě Aleš nebo Lenka doplnili. Následně teda finance budou přerozděleny do, jak už Hanka řekla, těch zasažených domácností, které to měly v obytných částech domu. A my jsme moc rádi, že tady dneska můžeme být, že je vás tady tolik a že můžeme pomoci. A já bych to chtěla trošku odlehčit, tento úvod, protože sborové zpívání je o předávání energie. Je to o sounáležitosti a my jsme velmi šťastní, že jsme opět mohli v našem středu přivítat naše členy generační, kteří přijeli dnes poprvé z Opavy a z Bohumína. Jsem ráda, že mezi nás přijeli opět. Takže celý program čtvrtý ročník Sunsetu se konal zde na Lání v sobotu 21.9. od 18 hodin, kdy jsme to pojali jako pomoc všem klimkovickým občanům, kteří byli postiženi těmi povodněmi, které tady v minulém týdnu vypukly. Dneska bylo nádherné, luxusní počasí, že se ani těžko chce věřit, že nějaká taková hrůza ten minulý týden v sobotu a v neděli proběhla. A protože jsme lidé, a myslím si, že lidé citliví a snad i na pravém místě, tak jsme se rozhodli tyhle ty koncerty věnovat právě jim, ale nejenom jim, ale i dobrovolným hasičům, všem složkám záchranného systému. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu, když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci tu ulice, nic se vám nestane, i když jsem z ulici, ve srdci své, pane, váš pyšný žal. Vedení města, které se podílelo na tom, aby všechno fungovalo, aby byla čistota města, včetně technických služeb, a my ten výtěžek z dobrovolného vstupného, ta kasička je poměrně těžká a poměrně plná, jsme se vší úctou předali paní radní, paní Pavle Vavrošové, která zapečetěnou kasičku vzala domů a v neděli máme schůzku v pondělí máme schůzku, kdy rozpečetíme, odemkneme tuto kasičku a přepočítáme penízky, vyfotíme, vyúčtujeme, předáme městu Klimkovice tak, aby spravedlivý, aby lidé všechno dostali spravedlivě. Já teď nemám už slov, jsem naprosto dojata, protože měli jsme tady jako hosty, teda kromě Generace, vystoupilo Trio v modré a také naši hosté z Hladnov Rock Choir, což je alternativní rockový sbor, který zpívá několika hlase rockové písně. Jsou to lidé většinou velmi mladí, velmi talentovaní, s kvalitními hlasy, měli obrovský úspěch.
just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, selling his life on his monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Takže já myslím, že si každý do svých domovů odnese v té své dušičce to své a že nezapomeneme na to, že opravdu jsme stvořeni jeden pro druhého a že bez ostatních lidí není jedinec vůbec ničím. My děkujeme všem za přítomnost, za příspěvky, velice si toho vážíme. Já bych chtěl říct, že tady jste kasičky, všechno přijde na dobrou věc. My vám moc děkujeme, já to předám a my v pondělí spočítáme, až budou oficiální úřední hodiny, co tam je a pak vám dáme vědět a já věřím, že jste úžasní, protože tohle je fakt plný. Moc děkuji a slibuji, že to spravedlivě rozdělíme, poté až to spočítáme. Na slavnostech vína a burčáku byly i tento rok kvalitní vína a burčák. Akci bohužel narušilo sichravé počasí. Tak dneska před zámkem probíhá klasické slavnosti burčáku a vína. Kdy bohužel s ohledem na počasí naši partneři, což jsou Dýňobraní a farmářské trhy, ti to zrušili. A my se snažíme tady přilákat aspoň hrstku lidí. Kapela nám tady hraje od 3 hodin, měli by do 8. Guláš ze psa je 6členná kapela. Hrajeme cover, je to jako cover band v podstatě. Hrajeme historické písničky i současné písničky, někdy od 60. let až po současné. Pozvala nás Gabka, takže my jsme rádi, že jsme mohli přijet, jinak jsme z Opavska, takže nejsme daleko. My jsme taková opavsko-hlučínská, opavsko-kobeřická, abych byl přesný, kapela. Až to prostě bude potřeba, tak se učíme, dokud bude chtít, budou diváci chtít, tak budeme hrát. Kapela Guláš ze psa, naše, je to naše premiéra a myslím si, že jsou výborní, což a je škoda, že tady těch lidí je tak málo. Organizátoři jsme tady my a hostinec u Feldu, kdy my tady jsme od 8 hodin od rána. S ohledem na počasí nabízíme teďka burčák, nějaké nealko, nějaké dobroty a plánujeme večer, že otevřeme sklep a tam budeme nabízet vína. Budeme doufat, že se počasí umoudří a že na svatomartinských hodech budeme mít lepší počasí a budou klasicky moc dobrá mladá vína. Svatomartinská vína budou 16. listopadu 2024 a budeme moc rádi, když přijdete. Nyní je zpravodajství z Klimkovic u konce. Budu se těšit opět příště. Na viděnou.